Dobrý večer. Považuje se spíš za autorského hráče v divadle než za herce. Je vynikající improvizátor. Konec konců, improvizacemi se o sobě dovídá nejvíc. Zajímá ho spíše přítomnost než budoucnost a minulost. Čerpá z moudrostí amerického kmene Toltéku, které také v Jižní Americe navštívil. Obdivuje se pěti člověka s přírodou. Snad i proto si na svém pozemku postavil domek z hlíny. Zkusil si i chůzi po žhavém uhlí a občas se i rád postí. Jaroslav Dušek, dobrý večer. Dobrý večer. Tak já bych začala půstem, protože teď ve středu máme popeleční středu a ono bývá vaším zvykem, že začínáte s půstem. Bude tomu tak i letos nebo ne? Já to nemám. Já ty půsty nemám stanoveny podle těchto kalendářů, takže k půstům dochází spíš ve chvíli, kdy to tělo si o ně řekne. Ale ty Velikonoce, to se přímo nabízí, ten 40-denní půst, je to takový, řekněme, křesťanský zvyk, dodržujete ho? Ne. Ale a tak jak to bude s tím půstem tedy u vás? My tedy pijeme zelený čaj. Pijeme zelený čaj, já jsem letos držel nějaký 10-denní půst, nějaký 12-denní, to už proběhlo, ale ten 40-denní zatím nezamýšlím, tak nevím. Asi, a možná nebo když němu dojde, tak němu třeba dojde. Já ty pusty takhle úplně neplánuju, jo. A jak já čekám, vás přichází? No tělo to sděluje. Tělo si řekne. Tělo si řekne a jednoho dne tělo prostě nepotřebuje jíst. Najednou zjišťujete, že nejíte celý den. Když se to podaří první den, tak si říkáte, to bych mohl vydržet ještě druhý den, třetí den. A pak to začne být příjemné, takové čím dál tím zajímavější. Tak pak třeba držím víc těch dní, no. Piju jenom vodu, nebo třeba někdy piju čaj nebo nějaké tekutiny. A ten správný půst, takzvaně ten opravdový, to by člověk měl pít jenom tu destilovanou vodu a nic nejíst. Ale existují i půstaři velice záhadného typu, kteří ani nepijí, nejedí ani nepijí. Ale ten královský půst, to je ten 40-denní, no. Tomu se říká ten královský, držel jste ho někdy? Ne, já jsem držel 28 dní. To byl rekord. Nebyl to rekord, já právě se bráním tady tomu označování, protože já to nedělám proto, abych dělal nějaký rekordy nebo co, ale protože mě to zajímá. Zajímá mě ta zkušenost. A co to s váma dělá, takový půst? No co to jsou zajímavé procesy. Tam se děje spousta věcí. Jednak se tak jakoby odlehčujete, jednak to tělo tak jako zprůzračňuje zevnitř, jako s pocitem. Jste taková lehčí, takže třeba se začnu běhat na vlak. Jo? Já chodím na vlak v Černošicích, máme to z kopce a stává se mi při těch půstech, že začnu mít touhu běžet, takže běžím jaksi při tom půstu odlehčeně tam poskakuju. Teda aspoň já tak zevnitř to vidím, zvenku se tam možná ploužím jako slimák, že jo? Ale já zevnitř běžím jako laň, jako gazela, jako antilopa. A všechny ty smysly jsou takové průzračnější. No ano, co se vám zbystří smysly, čich se hodně zbystřuje, protože začnete hodně věcí vnímat čichově a některé věci vás překvapí. Při tom půstu hodně třeba vnímáte, že často maso třeba v řeznictví jako vlastně smrdí, jo? Že cítí ten rozklad. A jak se vám zjemňuje ten čich, tak to víc, víc to cítíte. Někdy se zbystřuje i zrak, i sluch. Máte takové živé sny, jakoby živější sny přicházejí. A často naskakuje taková zvláštní jakoby telepatická schopnost, že když si s někým povídáte, tak dopředu víte, co bude říkat. A což je zvláštní situace, mě to vedlo při těch půstech až k takové jisté netrpělivosti, že třeba někdo se mnou mluvil a já jsem prostě věděl, co bude povídat, takže jsem měl tendenci trošku to tak jako zrychlovat a přistihl jsem se, jo, takovým určitým. Takže jste na někoho vlastně mohl působit i trošku neuroticky. Určitě, to na každého můžete působit, jak většinou si děláme navzájem zrcadla, že jo, takže většinou působíte na lidi jakoby tak, to, co s nima rezonuje, buď to, co jim chybí, anebo to, co je rozčiluje, tak to jako ve vás vidějí, že jo. Ten půst si ordinujete vždycky, když cítíte i, že na vás, řekněme, lidově řečeno, něco leze, třeba jo, nějaká chřipka, nebo, no. Protože jsem četla, že vy léky vůbec nepoužíváte. Ne, nepoužívám. 20 let. V lékaři jste nezašel 20 let. 20 let. 20 let. A jediný, ke komu jdu, je zubař. No, občas. To se stane, že mi vypadne nějaká stará plomba nebo něco takového, tak to zajdu k zubaři. Ale jinak od roku 91, kdy jsem šel poprvé přes ty žhavý uhlíky, tak jsem vyřadil léky ze svého života, chemické léky. Zkusil jsem nějakou homeopatii i tehdy, ale i to jsem všechno vyřadil.
prostě nepoužívám... Ani bylinky léky. Nějaké? Jo, to můžu pít nějaký čaj nebo něco takového, ale kdybych chtěl se jakoby léčit, to znamená, kdybych cítil, že na mě něco leze, tak nejjednodušší jsem se naučil nasadit půst, jednodenní, třídenní půst a to tělo se toho zbaví a normálně to proběhne a všechno je v klidu. Bůh je srdcem světa, říká můj oblíbenec Graham Greene. Je i vaším? No, to je takové majské pojetí, že v centru vesmíru je ten princip toho hunapku, toho jakési srdce světa, ten pán, tvůrce, stvořitel všeho duálního, všeho toho, co potom vzniká v tom projeveném světě. Takže tam nějaký srdce je. No. Toltékové taky věří na to srdce? No tak srdce je základní. Cesta srdce je toltécká cesta. To je cesta, kdy se učíte znovu se vrátit k tomu původnímu vlastně vašemu principu, který vás zrodil. Že jo? Protože my jsme stvořeni univerzem nekonečným. Jsme stvořeni mnoha silami, které většinou ani nechápeme. Naše těla jsou složena ze spousty složek, kterým nerozumíme, z těch buněk a DNA a jsou tam velice složité mechanismy, které věda teprve poznává, snaží se je zjistit, ale to tělo klidně existuje. Navzdory tomu, že ta věda tomu nerozumí, tělo tu je, je tady. A musí tady být jakýsi základní nosný princip životní, který vlastně nás vytváří a udržuje nás naživu. A toltéci mají takové pojetí, že každý člověk je jaksi složen ze dvou základních částí. Ta jedna je božská část, nebo ta přírodní, přirozená, univerzální, kosmická, galaktická, jak to chcete označovat, podle toho, co je komu blížší, jaká ideologie nebo náboženství, co on vyznává. A druhá část, to říkají toltéci lidská podoba. A lidská podoba je ta vaše část, kterou tvoříte postupně od dětství přejímáním přesvědčení, názorů, ideologií, náboženství a tak dále a tak dále od ostatních lidí. Protože nabalujete ty zkušenosti. No, my z tomu říkáme světa. Zkušenosti, ale můžeme tomu taky říkat programy, schémata. Jo? Protože my se zrodíme jako instinktivní bytost, plná moudrosti, to je novorozeně, nemluvně, nemusí umět mluvit, nemusí umět nic dělat a přesto je plnou bytostí, plnohodnotnou bytostí. Dokonce nás naplňuje štěstím a radostí. To dítě, které nedělá nic, ani se jako neumí vlastně zpočátku. Teďka my ho začneme jako všechno učit. To, co považujeme za to lidské, za to zajímavé, za to přínosné. A vzniká to, čemu toltéci říkají lidská podoba. A lidská podoba je právě ten moment, kdy to srdce se dostane do područí toho schématu, kterému říkáme ego nebo mysl, a vytvoří, tohleto ego vytvoří jakési podivné světy, peníze, svět peněz, vytvoří vám iluzi, že můžete něco vlastnit, že si můžete něco koupit, že je to takzvaně vaše. Jo, a žijeme v tomhletom v té iluzi. Pak přijde okamžik smrti a my se vracíme do toho prostoru srdce, zjistíme, že teda vlastně nic jsme nikdy nevlastnili, že to naše není a že si to sebou nemůžeme vzít. A toltécká cesta spočívá v tom, že vy vědomně už během toho života se začínáte vracet k tomu srdci. A vědomě se vracíte k té božské své části, k té moudrosti, která ve vás je uložená, obsažená rovnou už vaším zrozením. A to je, no, to znamená, to že... to tak fungovalo no, u těch lidí, ale zpět na ten začátek, kdy jste vlastně k tomu učení poprvé přišel, dozvěděl se o něm, poprvé četl... 4 dohody, no takhle. Miguela Ruize a podobně. Ta vaše cesta k tomu učení. Já vím, to je cesta. Kdy byl ten prvotní impuls? Prvotní impuls je zřejmě zrození vesmíru. To je ten prvotní impuls. A z tohohle toho prvotního, ale já to myslím úplně vážně. Ale ano, určitě, vážně, ale jak jste se vy osobně k té filozofii Toltéku dostal, dopracoval, kdy jste držel hmatatelně třeba nějaké to učení, kdy jste se zamyslel sám nad sebou a řekl si, no jo, ti Toltéci, vždyť to jejich učení, já to je přesně to, co intuitivně i já cítím, tak jasně, nějak podvědomě. Ale rozumíte. Ta otázka je srozumitelná v určitým způsobu typu přemýšlení, ale právě v tom toltéckým způsobu myšlení vy potom víte, že to není tak, že vy něco nacházíte, vy zároveň jste nalezená. Je to prostě jakýsi souběh. Kdy jste byl nalezen? No to je souběh, no to je na začátku hned. Znova to říkám, podle toho pojetí vy jste už tím, čím jste od narození. To už jste, váš obsah je daný, je to dáno. A vy se k tomu vlastně jenom vracíte, odkrýváte to. Dokonce kvůli tomu musíte odložit některý ty, jak to říkají zenisti, abyste mohla naplnit šálek čaje, musíte ho nejprve vyprázdnit. To znamená,
že ta teoretická cesta vede k tomu, že vyprazňujete ty nánosy toho učení takzvaného ideologií, náboženství, filozofií, to, co jste považovala vlastně za ten správný názor, nebo za ten svět, za ten život. A teď se to člověk učí dávat pryč, rozpouštět to, odendávat a nechává znovu vtékat tu životodárnou sílu. A toto se děje pořád, průběžně. Ano, tolteci říkají, nedělejte nic, počkejte, ono to přijde a vy prozřete a budete vědět, co máte zrovna teď v tomto okamžiku dělat. No, to dejme tak? tomu, že to je tak, no. Kdy jste naposled čekal na nějaké to prozření? Ale to je pořád, i když takhle s váma mluvím. Já jednou částí bytosti si s váma povídám a druhou částí bytosti zkoumám, co je skutečným jakoby pramenem toho rozhovoru a kde je skutečný nerv toho, o čem si povídáme a kolem jakého tématu vlastně kroužíme. Jo? To znamená, že tyhle ten způsob toho sledování existence vy potom pěstujete a neustále v tom rozhovoru taky vyčkáváte, dokonce ve vlastní řeči, kterou vedete, čekáte na určitý moment, který přijde jako by ten energetizující, jako ten energetický. To znamená, že to probíhá neustále. No, ty energetické momenty mezi mnou a vámi, myslím, že jsou každou vteřinou, ale já se chci přes to prozření dostat, řekněme, k českým politikům. Myslíte si, že by měli prozřít? Hledejte se, já se o politiku vlastně nezajímám nějak intenzivně. Já nechodím volit, nechodím k volbám, považuji to za zbytečný. A nechci se účastnit těchto her na tu energii, na tu pozornost. Jo. Protože... Ne, já jsem to myslela teď jinak. Ono v poslední době máme možnost sledovat jakýsi fenomén. Politických mystifikací. Vy jste taky mystifikátor, vynikající mystifikátor, možná improvizátor. Řekněte, kdybyste měl ohodnotit ty politické mystifikace, ať už to byla Kalouskova, či poslední Kristýny Kočí. Já to nesleduji. Dal byste jim jedničku? Ne, já to nesleduji. Vůbec to nesledujete? Ne, já se dívám, jak to říká jeden můj známý. Nejlepší je vypnout si zvuk u nich. Vypněte si zvuk a dívejte se beze zvuku. A už to vidíte. Tam nestojí za to poslouchat. Nestojí to za to, protože když ten zvuk dáte pryč a sledujete toho člověka, co vyzařuje, co v něm je obsah a dejme tomu schéma, který z něj mluví, nebo určitý program, který z něj mluví a určitý typ strachu a úzkosti a touhy manipulovat, tak vy to vidíte a v tu chvíli nemáte důvod to poslouchat, protože jediné, k čemu dospějete, je, že ta řeč je zmatená. Jediné, k čemu dospějete přece u politiků, je, že něco jiného slibují a něco jiného pak dělají. A to, že dělají něco jiného, oni obhajují tím, že to je vlastně ta politika. V tom to jako spočívá. Ale když potřebují váš hlas, když potřebují vás teda dostrkat k těm volbám, tak musí vytvořit nějakou kauzu, nějaký umělý problém. Tímto umělým problémem vyvolají v lidech pocit, že je potřeba jít něco udělat. Je to nutný, protože teď musíme už konečně teda jít volit, protože to už takhle dál nejde, takhle už to dál nejde, co se tady děje. A ty lidi jak oslové tam zase jdou, takže místo Lojzy tam dosedne Karel a je to zase stejný. Protože ty lidé, kteří tam jsou v zásadě domluveni, dohodnuti, výborně se znají. Existuje na to skvělá studie, nějaká americká, toho chlapa, který vysvětluje, že ti politici se všichni velice dobře znají a hrajou jenom ty hry pro lidi, protože kdyby těm lidem všichni řekli, no my jsme domluvení, že jo, předem, tak už tam nikdo volit nepůjde, protože by každý řekl, tak k čemu tam jdu. Takže se musí hrát takové zvláštní hry. Ale tak to je bohužel obecný jev politiky všude na světě. Všude na světě ne. Jsou země, kde to tak úplně není. No skoro všude, řekněme. No právě, ale pak je třeba Bhútán, je Kostarika. Jsou prostě země, kde se sleduje něco jiného. Ale mějme se té české. Teď, když jsem vzpomněla to Kristýnu Kočí, ona se stala námětem pro divadelní hru. Já to fakt neznám, já k tomu neumím nic říct. Kristýna Kočí je divadelní, jméno. Divadelní hru, tu jste nezaregistroval. V té byste ani si nechtěl zahrát. Nebo já to fakt nevím. Vůbec o tom nic nevíte. Ne. Vy vůbec nesledujete, co se děje kolem vás. No ne, vládní krize, to vás míjí. Ale vládní krize mě vůbec se netýká přece. Proč bych se zabýval vládní krizí? Vládní krize je jasná dopředu. Přece když uvažujete normálním mozkem, tak víte, že princip politiky, kde z jedněch voleb vzejde zákonodárná síla i síla výkonná,
tedy parlament i vláda, je z jedněch voleb a z jedné party, která obsadí obě tyto jako složky, tak je vám jasný, že jako co se tam může jiného dít, než to, že ty lidi prosazují svoje vlastní zájmy. A již Platón hovoří o tom, že v politice se nesmí pohybovat ani obchodníci, ani třeba vojáci, protože budou prostě prosazovat svoje lokální, místní, omezené zájmy. To je pravda, ale tak není tedy naivní domnívat se, že pravda a láska zvítězí nad lží a nenávistí? Jak no, jsme o tom často snili v tom 89. roce? Ku podivu je to toltécký koncept, tohleto. Toltéci vám řeknou, že neexistuje žádný boj mezi dobrem a zlem, že to je iluze, iluze nějakých pojmů, které jsou vytvořeny, a že skutečný konflikt probíhá mezi pravdou a lží. A dokonce... Tak toltéci by tady asi trpěli. Netrpěli. Toltéci netrpí, protože rozumějí tomu, co se děje. Pro toltéka není jako složitý pochopit, že určitá část lidské bytosti lže, vytváří pokryteckou formu, protože jí na tom záleží. Jestli buduje si svoji důležitost. Ale příliš tady teď v naší české společnosti. Já si myslím, že čím víc bude patrné, že se lže, tím je to lepší, protože víc a víc lidí, normálních, obyčejných, jaksi lidí myslících, to uvidí. Uvidí to, že to, co jaksi považovali několik let, nějakou dobu za něco, co by, jaksi, za něco smysluplného, tak normálně uvidějí, že je to blbost, uvidějí, že je to hra, uvidějí, že to je typ hry na moc, na energii, na pozornost, a normálně ty lidi to opustí. A to je největší noční můra politiků, že by ty lidi je prostě opustili. To by, představte si tu úlevu, no kdyby jsem... k těm volbám už nikdo nepřišel. Tak to se asi nikdy nestane, ale no, víte, já jsem se. Někde četla, že člověk je takové divoké zvíře, které se nechce nechat ochočit. A ono, ten člověk je pořád svazován nějakými zákony, politikou, ekonomikou, a ten člověk se chce nějakým způsobem zbavit toho sedla, někam prchat, no, jasně, do přírody, ale... někam se někde se uvolnit. Ale to není úplně pravda, víte, co říkáte? Jak to cítíte vy? Já to cítím tak, že toto právě je dobré sledovat u těch lidí, kteří žijou mimo naše schéma. To znamená u indiánů, u domorodců, u těch, kteří žijí někde původním způsobem života, přírodním, nepotřebují peníze, žijou z toho prostředí, ve kterém žijí, a to jim stačí. Umějí, natolik se v tom orientujou, že si s tím vystačí. A tam je právě strašně zajímavý začít sledovat, co je vlastně tou lidskou přirozeností, skutečnou přirozeností, té bytosti přirozený, té přírodní bytosti, té přirozený. A zjistíte, že spousta z těch schémat, které my považujeme za přirozený, jsou vnucený programy, vnucený schémata, které jsou vytvořeny virtuálně, jsou vytvořeny uměle. Člověk může nějakým způsobem ignorovat, nebo jak je třeba čelit takovýmto vnuceným systémům. Ale tomu nemusíte čelit. Vy jste si třeba, vy jste takový přírodní člověk, vy jste si postavil hliněný dům, četla jsem. Proč? Chtěl jsem to zkusit, jestli je to možný, protože mě celkem přišlo předražený domy, které nabízejí nějaký firmy, zdálo se mi to strašně drahý, ty ceny, a zajímalo mě, jestli teda je možný vlastními silami s nějakou partou kamarádů postavit prostě z materiálu přímo na pozemku nějaký stavení. Tak jsem to chtěl vyzkoušet, ukázalo se, že to jde, je to možné. Co to je za technologie? To se jmenuje Super Adobe, tomu říká, a je to podle iránského architekta Nadera Khaliliho. A on to vyvinul v Africe, se to naučil tenhle ten chlapík. A původně to stavěli jako dočasná obydlí pro lidi, kterým třeba zemětřesení schodí dům. Tak oni z toho materiálu, který tam měli, do takových pytlů umělohmotných nacpali ten materiál, udělali z toho takovou, jste tam viděli ty obrázky, takovou termitiště, takovou chýši podivnou. No, vypadá to jako termitiště. Jak dlouho jste to stavěl? Měsíc, 30 dnů se stavěla tahle ta hrubá stavba. A už jste v něm bydlel, spal? Spal jsem tam jednou zatím, že jinak tam přebývá kamarádka Renata, ona obývá to stavení, pokusně už po druhou zimu tam je, žije tam a má to zkouší. Nějaké ozdravné účinky? No, zatím nebyla nemocná za ty dva roky. Tak je zdravá, tak to vypadá dobře. Jaké máte s tím domečkem plány tedy? No, já nemám žádný plány. Je to drahá záležitost postavit takový hliněný domeček? Není. Tenhle ten domeček byl dražší, než by musel být, protože jsme se spoustu věcí učili za pochodu v běhu a některé věci jsem musel náhle rychle kupovat, protože jaksi jsem to neměl rozmyšleno dopředu. Ale kdyby to člověk rozmyslel dopředu opravdu důkladně, tak se to dá postavit opravdu v řádu desítek tisíc korun. Pojďme k vaší herecké kariéře. Vy jste vlastně hercem se s profesionálním hercem se nestal tak jenom ze dne na den. Vy jste v podstatě
době takzvaného socialismu dělal všechny možné profese. No. Dělníka, myče oken, topiče, já nevím co ještě, strážníka. Nebo já jsem byl uklízeč, noční vrátník, strojník energetických zařízení, jsem měl průkazku, jsem mohl topit středotlakový topu. Přitom jsem měl po gymnáziu, vás na damu nevzali a ani by to možná nebylo moudré, protože vy byste jim to pěkně nabourával, co by improvizátor asi takové jo. To divadlo. Nikdy jste neměl chuť si tu divadelní akademii muzických umění ještě posléze dodělat, dostudovat a nějakou jinou vysokou školu? Neměl jsem chuť. Já jsem na vysoké školy chvilku chodil, protože jsem byl takzvaně nadaný student na gymnáziu, tak jsem jakoby se tak považovalo za normální, že člověk jde na vysokou. A pak jsem tam tak nějak chodil, protože abych jako nemusel jít na 2 roky na vojnu, tak jsem ještě, já jsem pak studoval matfis třeba, šel jsem prostě na jiný typ školy v domnění, že to tam bude nějaký takový svobodnější, ale ze všech těch škol jsem prostě postupně odešel, protože právě asi ten princip nějaký, který mě v životě vede, mě tam odsaď vyhnal, prostě nemohl jsem tam být, jednoduše řečeno. Dělalo se mi tam fyzicky blbě. Řečeno zcela jednoduše, já jsem tam opakovaně onemocněl nějakým, otejkal mi krka. Aha. Bylo to opravdu, moje tělo jasně říkalo, že tam nemám co pohledávat. Takže jsem z toho všeho odešel a omezovalo vás to nějak potom v budoucnu? Vůbec ne, mě to dalo ohromný prostor a velkou svobodu. Já jsem právě díky tomu mnohem snáz mohl ty schémata rozpustit, jo. Díky tomu, že jsem takzvaně nedělal tu kariéru, jako třeba, protože jak jistě víte, po té revoluci 89, že jo, byly různé možnosti a kde kdo mě vyzýval, abych se připojil k něčemu, nebo šel dělat konkurs na nějakého ředitele divadla, nebo kde si cosi. A všude se ukázalo, že mi chybí ta vysoká škola a že vlastně tím pádem to nemůžu dělat. A to byla obrovská úleva. Ohromně se mi ulevilo. Já jsem pochopil, že jsem měl veliký štěstí, že jsem ty školy nedodělal. A taky díky tomu jsem se nenaučil pět na nějakým titulu nebo na nějakým jakoby takzvaným vzdělání. A díky tomu jsem mnohem snáz tohle to mohl jako odendat, protože jsem nikdy se nezastával nějakou funkci, ve které bych jako musel být jako nějak vzdělaný nebo mít nějaký titul. I když jsem byl vedoucí dramatického oddělení na konzervatoři 13 let, ale tam mi řekl na ministerstvu ten pracovník, když jsem se ho ptal, jestli to nevadí, že nemám tu vysokou, tak on říkal, my už jsme si na vás tak nějak zvykli. Takže tam jsem nějak jako fungoval v nějaký funkci, kde jsem teda to vzdělání bych měl mít, ale neměl. A díky tomu já jsem to s takovou jako větší lehkostí asi mohl opustit, vůbec se tím nezabývat, nelpět na tom. Takže mě to dalo ohromný prostor, naopak jsem za to vděčný. Pupendo, musíme si pomáhat, Pelíšky, to jsou slavné filmy, vy jste tam zářil ve slavných rolích. Která role, ať už divadelní nebo filmová, vám dosud nejvíc seděla? Nebo dá se to takhle nějak rozčlenit? Nebo, protože většinou herci mi říkají, no to tak nejde říct, která role mi nejvíc sedí nebo nesedí, protože všechny ty role jsem měl rád. To, jak byste řekla, které dítě máte nejraději. Jak no, je to u vás? Já se tím příliš nezabývám. Jako, víte, nepřemýšlím o tom, která role mi je nejmilejší. A když se mě tady ptáte, tak třeba dneska v tuto chvíli, tak jak se teď já cítím v tom rozpoložení, bych vám řekl, že to asi bylo Musíme si pomáhat. Mm-hmm. Proč? Tam to bylo asi proto, že v určitém smyslu Honza Hřebejk jako riskoval, když mi tu roli dal. Bylo to proto, že byli jiní zájemci o tu roli, jaksi význačnější herci než já, a že Hřebejk prostě si myslel, že to mám hrát já. A i jsem vlastně pocitoval určitý tlak během toho natáčení z takového určité obavy, jestli to teda fakt zahraju, jako jestli, nemyslím od Honzy Hřebejka, ale tak jakoby z takových hlasů, jestli jakoby přeci jen to radši neměli dát někomu jinému. A tak to tam bylo takový nějaký napínavější asi okolo toho rozpoložení. A pak taky ta role se dobře hrála, protože to byla koncentrovaná hodně práce, protože jsme tam byli čtyři, že jo, vlastně Anička Šišková, Bolek Polívka, Čongor, Kašaj a já, taková ta čtveřice, která tam se tak spolu hodně jako vyskytuje v tom filmu. A
Martin Huba. A díky tomu to natáčení bylo hodně koncentrované. Díky tomu, že byli jsme hodně spolu, hodně jsme si povídali i po natáčení. Jo, tak ta práce byla taková jakoby hodně... Takového rodinného typu. Jednak rodinného typu, to je taky příjemný, ale zároveň byla soustředěná, koncentrovaná. Jo? Zabývali jsme se tím filmem prostě pár týdnů a věnovali jsme tomu vlastně skoro veškerý čas, protože většina těch herců tam tak jako byla pořád, jsme tam tak jako byli spolu. A to na tom asi bylo něco takového, co člověka prostoupí a víc si to tak jako pamatujete nějak. Jak vnímáte ten poslední film, který byl hodně diskutovaný a je dosud diskutovaný, film Odcházení Václava Havla, tam hrajete také? No, mně se to líbí, já jsem to viděl třikrát. Třikrát jsem se, pro jistotu jsem šel se podívat teda ještě víckrát, protože na poprvé se mi to líbilo, na podruhé se mi to líbilo ještě víc, hodně jsem se pobavil a na potřetí jsem se prostě jako jsem si potvrdil určitý věmy z toho filmu, který já mám. A pro mě ten film je velmi zábavný a jeho téma právě odcházení celého toho světa politiky. Právě, protože pro mě to je odcházení celého světa politiky. Pro mě to není film o tom, že odchází nějaký politik jeden a nahradí ho jiný. Ten film pro mě je o tom, že celý tento svět už žije jenom sám v sobě, ve svém váku, ve svém vlastním světě. Vůbec to s normálními lidmi už nic společného nemá a tento svět pozvolna odchází a končí. Tak to vnímám já to odcházení. Existuje tedy něco jako umělcová odpovědnost? Umělcová odpovědnost. Existuje vaše odpovědnost lidská a vaše jediná odpovědnost, kterou máte, je odpovědnost za stav vašeho vědomí. A jako bytosti lidské, to je jediná odpovědnost, kterou máme, je stav našeho vědomí. Tak to říká Eckhart Tolle, říká to výstižně a říká to zcela jasně a pregnantně. A myslím si, že je to nejvýstižnější, co jsem kdy slyšel. Protože ze stavu vašeho vědomí vycházejí vaše myšlenky a činy a všechno, co děláte. Všechno ostatní už je vyplývá ze stavu vašeho vědomí. A proto tohle říká, to je jediná odpovědnost, kterou máme. Jestli pěstujeme harmonický stav svého vědomí, jestli své vědomí vedeme ze srdce, anebo jestli budeme lpět jenom na nějakých spekulativních konstrukcích, na nějakém chytráčkovství, na tom, kdo koho víc jako překabátí, kdo koho přechytračí, kdo si jakoby víc vydělá, kdo bude víc za vodou a tak dále, že jo. Ale v tu chvíli jsme strženi do víru jednak emocí a jednak těch prostě zmatků a nedorozumění, které už tam potom vznikají, protože většina těch premis, které jaksi vytváří tento virtuální svět, většina těchto premis už je postavená na nějaké polopravdě a už to nefunguje. Jo? Jakmile začnete říkat bytosti, že může něco vlastnit, tak už se jí zatajila, že to není pravda. To nejde. Nic vlastnit nemůže. Ve skutečnosti v tomto vesmíru nemůžete nic vlastnit. Nic si nemůžete koupit. Nejde to. Prostě v principiálně to nejde. V lidském světě, v lidské hře to jde. Už to obtížně budete vysvětlovat zvířatům, těžko jakoby jak budete hrát hru na obchodování s gorilama, jestli oni si něco koupí nebo ne, dáte jim nějaký peníze, nebo si je jako vydělají. Tam už se to dělá prostě hůř, jo. To znamená, v momentě, kdy se udržujete bděla ve stavu harmonického vědomí, tak to je vaše odpovědnost, kterou opravdu máte. Říká Jaroslav Dušek, který miluje přítomnost, přítomný okamžik. Doufám, že jste si tento okamžik užil také jako já. Ještě jednou děkuji za rozhovor a řekněme hodně toho tolteckého štěstí. Přeji. Vám, milí přátelé, děkuji za pozornost a přeji příjemnou dobrou noc.